Minuta z encyklopedií. Jack Rozparovač. Nejproslulejší nevyřešený kriminální případ v britské historii se stal v roce 1888 a dodnes je oblíbeným námětem spisovatelů i filmových tvůrců. Série šesti vražd londýnských prostitutek vzbudila tehdy ve viktoriánské Anglii nemalý zájem veřejnosti a o možném pachateli těchto hrůzných činů se vášnivě debatovalo. Na policii denně chodilo mnoho dopisů psaných údajnými vrahy, ovšem bylo jasné, že pokud ne všechny, tak alespoň valná většina z nich jsou podvrhy. Podpis jednoho z nich však dal celé aféře jméno Jack Rozparovač. Neschopnost policie dopadnout rozparovače vyvolala řadu dohadů o jeho totožnosti. Mimo jiné se tvrdilo, že jde o cizince unikajícího před politickými nesnázemi ve své zemi, o lékaře, který se od prostitutky nakazil syfilidou, či o porodní asistentku, která se mstí na prostitutkách. Patrně nejzajímavější je teorie, kdy je do případu zapleten nejstarší vnuk královny Viktorie, princ Albert. Minuty s encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz.